Ahoj, vítám vás na kanále Ballistas a dneska si natočíme video o novince od firmy Umarex. Jedná se o repliku pistole Glock 19 páté generace. Když říkám repliku, tak to říkám proto, že se nejedná o palnou pistoli, jedná se o CO2 pistoli, na které jste zvyklí od této značky, ale je to věrná replika v ceně kolem 4,5 tisíc. Zase berte mě trošku s rezervou při té ceně, protože můžete si vychytat různé slevy jako naši věrní zákazníci a nebo po případě můžete taky samozřejmě počkat a ta cena buď poroste, anebo bude klesat. Momentálně je cena stanovená kolem 4,5 tisíce. Věrnost této replice vlastně, nebo autentičnost přidávají loga firmy Glock, které firma Umarex může používat, protože na ně má licenci. Ty loga jsou umístěny jak na závěru, tak vlastně na pažbičce. Mně se strašně líbí kvalita toho zpracování. Ono na první pohled byste ani nepoznali ten rozdíl mezi reálnou zbraní a mezi touto replikou. Délka hlavně u této repliky je 90 mm, to znamená 9 cm. Celková délka je kolem 115 cm a váha je něco přes 600 gramů. Ta zbraň dobře padne i díky tomu, že na pažbičce je vlastně takové zdrsnění, aby neklouzala. Klasika ve spodní části, nebo zde je vyhazovač zásobníku. Vlastně zásobník si vyhodíte, dovnitř umístíte klasickou 12-gramovou bombičku a až 17 ocelových BB broků. Používejte naše broky nebo broky značky Umarex, to znamená klasické stříbrné, nepoužívejte ty zlaté, které jsou potažené takovou speciální směsí. Pistolím značky Umarex to moc nesvědčí, takže doporučuji opravdu používat ty stříbrné. Výkon, když se nás ptáte u pistolí, CO2 pistolí, tak ten výkon je vždycky stejný, je to někde kolem 3 joulů. Strašně špatně se to měří, protože vlastně při každém výstřelu dojde trošku k vystříknutí toho plynu, kterým máte ty měřidla, takže to nedokážeme ani při té střelbě nějakým způsobem vyzkoušet. Když jsme točili nějaké destrukční videa nebo videa na přesnost těchto pistolí, myslíme si, že to je zbytečné, protože ty pistole opravdu, co se týká tady těch replik, všechny střílí plus minus stejně a všechny jsou určené hlavně na takovou střelbu při grilování. Vy jste to ode mě už slyšeli hodněkrát, ale je to prostě střelba na plechovky. A samozřejmě, že můžete střílet i na terč, ale nečekat od toho, že to budou samé desítky. A já radši střílím na lapač, na nějaké přetáčivé terčíky a je to potom větší sranda. Vždycky upozorňuji u CO2 pistolí, výkon té zbraně ovlivňuje vnější teplota, takže když budete střílet venku i v zimě, v minusových teplotách nebo teplotách blížících se nuly, tak ten výkon bude klesat a počet výstřelů vám taky bude klesat. Co se mi dále líbí, ta zbraň má semi-auto režim, to znamená, ten první nátah musíte udělat jenom na začátku, potom už střílíte. Je zde pojistka, která je umístěna pod hlavní, je to manuální pojistka nebo mechanická pojistka, abyste tu zbraň dokázali opravdu pořádně zajistit. A potom je zde samozřejmě pojistka v spoušťovém zobáčku, kterou musíte namáčknout. A co dále dodat? Celý ten závěr je kovový, pažbička a tělo je vlastně z velice odolného polymeru. Co se týká mířidel, tak jsou zde klasická mechanická mířidla, které já bych využíval, ale samozřejmě, když si s tím chce někdo vyhrát, tak výhodou tohoto modelu je to, že v součástí balení jsou adaptéry na různé kolimátory. Odšroubujete vlastně tady tu vrchní krytku a v balení máte 4 různé adaptéry, které vždycky na tohle místo umístíte a potom zde můžete uchytit kolimátor a zase ta zbraň nebo ta pistole vypadá úplně jinak. Firma Umarex je vyrábí v různých barevných provedeních. Já vám ji teďka ukazuju v černé, ale jinak je ještě další provedení, si myslím Coyote, Green a ještě Grey, takové do šeda, nebo ocelová šeda. Takže uvidíme, které budeme mít všechny v nabídce a které se budou dovážet do České republiky. Za mě je to strašně povedená replika. Když má někdo rád značku Glock, tak určitě doporučuju.
Od značky Umarex můžete očekávat vždycky kvalitu zpracování, věrnost log, protože prostě má na všechno licence a nemusí to všidit tím, že ty loga trošku pozmění a tím pádem to vypadá opravdu věrně. Takže za mě palec nahoru a určitě doporučuji, podívejte se na ní na našem e-shopu ballistas.cz. Mějte se a zase příště.